Dobrý den, jmenuji se Petr Link, jsem jednatelem společnosti Lika SRO a na následujícím videu bych vám chtěl představit novou technologii, která umožňuje dostat rychlý internet do koaxiálních rozvodů. Takže teď stojíme před bytovým domem, který je v majetku města, kde není možné tahat optiku ani kroucený pár. Není to kvůli technologii, ale z důvodu povolení. Co zde máme, je samozřejmě rozvod společné televizní antény. Budova je asi 25 let stará a rozvody jsou teda ještě původní. Zkoušeli jsme zde již několik technologií a musíme říct, že zkušenosti byly velice střídavé. Ty systémy se jmenovaly obecně Ethernet over Coax a dosahovaly rychlosti 10 megabit. Bylo to proprietární zařízení, které nebylo úplně spolehlivé a stálo nás to spoustu sil ho udržovat při životě. Pojďme teda dál se podívat, jakou technologii jsme nakonec volili. Technologii, kterou bych vám chtěl představit, se jmenuje Mini CMTS. V podstatě se jedná zařízení, které používají velice běžně kabelové televize a popis detailní této technologie najdete na stránkách www.minicmts.cz. Teď jenom krátce, v těchto prostorách se skrývá celé zařízení a my bychom vám rádi představili, jak je zapojeno a jak je reálné. Takže tady vidíte zařízení živo, jedná se o mini CMTS, která umožňuje 16 kanálů downstream, to znamená 800 megabit směrem dolů a 160 megabit 4 kanály směrem nahoru. Pojďme se podívat detailněji, jak vypadají zapojení. Takže v detailu tady vidíte tenhle šedivý kabel dole, kde kolega ukazuje, je ethernetový výstup. Ten bílej kabel nahoře, to je výstup, kterého vychází sloučený DOCSIS a nahoře je pouze 220 V napájení. Váha této CMTS je asi 6,7 kg a rozměry vidíte sami, jsou velice kompaktní. Je vidět původní hlavní stanice, respektive přijímací stanice společné televizní antény. Bohužel tady rozměry byly hodně stísněné, takže jenom pro doklad toho, že jsme schopni ten internet slučovat i stávající se do jednotlivých bytů, ale ta instalace u zákazníka je velice jednoduchá. Tak to vypadá například jeden z možných typů kabelových modemů, konkrétně tohleto je Motorola DOCSIS 2.0, existují samozřejmě DOCSIS 3 modemy. Ze zadní strany vidíte, že zde se připojuje koaxiální kabel, který přichází z společné televizní antény a zde je ethernetový výstup, který v podstatě zajišťuje už buď 20 megabit u DOCSIS 2.0 nebo až 300 megabit u DOCSIS 3.0, včetně napájení. Tenhle kabelový modem se připojuje tím způsobem, že dojde k výměně zásuvky, to znamená ta standardní zásuvka, která má televizi, rádio, je vyměněna zásuvkou, která má datový vstup, to znamená to oddělení dat pro oddělení kabelového modemu je zvláštní konektor, a nebo pokud bychom měli původní televizní zásuvku, která má zase televizi data, tak k tomu existuje takovýhle nástavný modul, který v podstatě se zasune do televizního výstupu a z něho již vidíme, že jsou dva výstupy, opět pátky pro televizi a zde výstup pro kabelový modem. Tato jednotka je speciální v tom, že není to jenom klasický rozbočovač, ale speciální datový splitter, který optimalizuje frekvenčně to pásmo a dochází k izolaci datového frekvenčního pásma při televiznímu a tím zamezení rušení, které v těch sítích je velice neproblematické. Pro ty z vás, kteří by se chtěli podívat na místo, tak jste srdečně zváni. Tady ještě na závěr bychom vám chtěli ukázat nabídku, kterou poskytujeme tady v tomto panelovém domě. Je to o tom, že nabízíme nejenom samozřejmě internetové rychlosti až 100 megabit, ale zároveň o tom, že je zde kompletně kabelová televize, kterou poskytujeme jako Lika TV. Detaily rádi poskytneme na vyžádání. Zde zapojení toho, co jsme viděli před chvíličkou, mini CMTS, která je na patě domu, do jeho gigabitového vstupu přichází buď pojítkem, anebo přes optický propoj gigabitový Ethernet. Dalším F-konektorem je možné přímo v těle
CMTSky, anebo později před soupačkou přisloučit televizní službu, konkrétně DVB-T příjem nebo DVB satelitní příjem v místě. No a zde už je klasický televizní rozhod v dané budově a kabelové modemy, které jsou v jednotlivých účastníků. Protože mini CMTS je L2 bridge, tak funkcí celého toho systému je potřeba router. Ten může být centrální a může obsluhovat několik mini CMTSek v celé lokalitě. Poslední věc, kterou ještě bychom vám chtěli předvést, je monitorovací systém. Jak jsem říkal, CMTS má buď v sobě HTTP GUI, anebo je to systém CDNMS, který sedí opět v centrále, komunikuje s čipem mini CMTS a uživatel nebo obsluha se může dívat potom prostředkovaně přes vypadá monitorovací systém CDNMS. V jeho levé straně je možné nastavovat downstream, upstream, parametry DOCSISu, IP-QAM a Gigabit Ethernet. Ve spodní straně vidíte graficky znázorněný stav, v jakém kondici jsou kabelové modemy, jednak ve výstupní úrovni, jestli jsou v normu nebo ne, a upstreamy, downstreamy. Tenhle řádek ukazuje, kolik času uběhlo od posledního restartu CMTSky. No a pokud bychom se podívali na parametry signálové, tak zde vidíte graficky znázorněný v čase signál šum měřený CMTS-kou, chybovost a signál šum měřený z kabelových modemů. Dalším parametrem, který si můžeme zobrazit, je stav modemů, které jsou k CMTS připojené. Kromě IP adresy vidíme modemy, které jsou online a které jsou vypnuté, protože zákazníci vypínají. Typ modemu je si DOCSIS 2.0 nebo DOCSIS 3.0 a opět v číselné formě parametry výstupní úrovně, včetně signálu šum. Výrobce připravuje ještě zároveň měření spektra, další detaily vysokofrekvenčních parametrů a detaily i kolem IP části. Několik parametrů. Opět, jak jsem říkal, je to podle normy DOCSIS, Eurodoxis. Je to produkt, který je komerčně vyráběný. Lika je první distributor a v úzké spolupráci s výrobcem optimalizujeme software a hardware, aby teda to bylo kompatibilní pro Evropu. Máme za sebou první testy v živé síti a předpokládaná cena pro koncové zákazníky se bude pohybovat kolem $5000. Některé technické parametry, dopředné směru 87 až 1 GHz, k vám 64 256, kapacitu jsme už říkali, v upstreamu zpětný směr je 5 až 65 MHz, maximální kapacita je taky už známá, no a tady máte seznam modemů, které jsme testovali, management, jak jsem říkal, HTTP interface uvnitř, a nebo vzdálený monitoring přes CDNMS. Základní vlastnosti IPv6, VoIP, IP-QAM modulátor. Tenhle modulátor je ještě teprve jako ve vývoji, ale ostatní parametry jsme otestovali a fungují. Takže v finále vysoké rychlosti, malá spotřeba, plný podpora DOCSISu modemu, dlouhá životnost, mechanické robustní provedení, venkovní housing a omezení, které vidíme, je, že teoreticky podporuje maximálně 500 modemů, doporučujeme 200 až 250 modemů a má pouze jednu MAC doménu až pro 4 segmenty v síti. Pokud zákazník potřebuje škálovat a potřebuje získat víc zákazníků, nezbývá, než dát několik CMTSek vedle sebe. Takže děkuji za pozornost. Na našich stránkách se dovíte potom i další informace, video o tom, co to je vlastně DOCSIS. Budeme dál potom vám představovat další a další pilotní projekty, které se teprve chystají, a v otázkách FAQ, otázkách a odpovědích budeme se snažit online a co nejčastěji odpovídat na vaše otázky, případné zkušenosti, a podělíme si i o vlastní další a další projekty. Děkuji za pozornost.